Knihovny musely být kvůli vládním opatřením proti šíření koronaviru zcela zavřené. Situace se ale postupně mění a knihovna města Hradec Králové se v pondělí 12. dubna čtenářům už otevřela. Dodržovat se samozřejmě musí hygienická opatření. Jsme byli trošku překvapení, protože ve středu jsme se dozvěděli, že je možnost, aby knihovny otevřely, že samozřejmě to byl čas na přípravu, takže jsme neváhali a rozhodně od dneška, tedy od pondělí 12. dubna, jsme otevřeli úplně v normální otvírací době, včetně sobot. A vlastně všechny naše půjčovny, to znamená včetně poboček, kromě Březhradu, tam se něco děje na poště, tak tam jsme to nemohli otevřít. Jinak můžeme nabídnout klasické služby, půjčujeme, lidé si můžou vybírat v půjčovnách, poskytneme informace, okopírujeme, ale takový ten pobyt, studium na místě, internet, to zatím nemáme vlastně dovolené, takže to nabídnout nemůžeme. I v době lockdownu čtenáři potvrdili, že knížka je v době pandemie vyhledávaným společníkem. Za březen navštívilo knihovnu přes okénko a bibliobox 11 115 čtenářů a odneslo si celkem 19 749 dokumentů. Nejvíce půjčovaná byla beletrie a detektivní romány. Knihovna je ale také velmi aktivní v online prostoru. Nejdřív jsme se trošičku báli, že ten prostor bude přesycený, že samozřejmě děti jsou na online výuce, dospělí pracují na home office, ale musíme říct, že naše zkušenost je teda výborná, že máme přednáškové cykly vlastně pro dospělé, máme psychologický cyklus o vztazích, máme cyklus o Habsburcích s panem doktorem Mynáříkem, máme cyklus hradecký vlastně s univerzitou. A ta sledovanost je vlastně mnohem větší, než by byla, kdybychom tu přednášku uspořádali naživo, tak by se nám ty návštěvníci ani do sálu nevešly. Ale máme velkou nabídku pro děti, snažíme se využít vlastně těch možností toho, co je dovoleno, tak vlastně nejsme v tom online prostoru pro děti, tam vlastně máme pondělní čtení, každé pondělí vlastně čteme třeba dětem, kurz tvůrčího psaní se dělá celý online a podobně, ale vlastně pro děti jsme připravili venkovní hry, což teda už se přesouváme od toho online prostoru do ven, kdy kolem každé pobočky vlastně každý měsíc je vlastně nějaká nová hra, kde se děti něco dozvědí, něco si přečtou, vlastně luští nějaké kvízy, šifry, tajenky a mohou dostat nějakou malou odměnu. V těchto aktivitách chce knihovna pokračovat i v následujícím období. Výhledově se můžete také těšit na výstavu o Hradecké záchrance, která bude v prostorách knihovny k vidění v měsíci květnu.